Je tady teď brutální průser. Dobré ráno, začal nový den a dnešní den bude zrovna jeden z nejnáročnějších v tomhle týdnu, protože mě čeká leg day a to s mým trenérem v Hradci, kam se teď spolu vydáme. Jedem tam i na kontrolu, jdem zjistit, jestli na závody stíhám, nebo jestli musím něco změnit, nějak přidat a jedeme do Hradce. Let's go! Tak jak mi to dneska šlo, trenéra? Trénink vždycky, jak odjedeš naplno, tak to je, na to jsem si příjemně zvykl, na to se dobře zvyká. Myslím si, že to byly předposlední nohy, tohle forma výborně graduje, že jsem to nastavil fakt jako dobře, že prostě je to fakt citlivě všechno udělané, prostě forma, myslím si, že přesně, když se tam nic nepokazí, tak to fakt vyjde úplně jako nádherně. Teď jsem kontroloval nějaký tuk na břiše, už tam skoro nic není. A co říkáš na posing? Hodně lidí mi komentovalo dřív, že ten posing nic moc. Jako zapracoval jsi na tom hodně, no. Je to zlepšený. Ono to někdy může být jako fakt jako na dlouhý roky, dlouhý měsíce jako práce, jo, prostě. Ale je to fakt extrémně důležitý. Že nejde jenom o formu, ne? Na stage nebo? Ne, jde i o to, jak se tam prezentuješ, protože někdo, kdo bude mít horší formu, ale on se líp odprezentuje, zakryje svoje nedostatky, zakryje to, že tu formu horší má. A jde si s tím opravdu, s tím nácvikem posingu tak pohrát, aby si zvýraznil ty své jako přednosti a skryl ty nedostatky, tak i ten horší kluk jako s tou horší formou tě může jako porazit, protože lépe pozuje. Takže to je fakt opravdu důležitý. Spousta závodníků to podceňuje a tímto bych jako na všechny jako apeloval, nepodceňujte ten posing. Salátek s kuřecím bych zahnal hlad, více najím doma. A je tady strašná zima, ale máte takovou hustou mlhovou atmosféru. Zajímavý den, kontrastní oproti těm svítivým předešlým. Já se jdu najíst. Dámy, dostavíte Sweet Pardubice. Jdeme hezky domů. Teďko někdy, možná dneska, možná zítra má přijít další balíček, pokročím v balíčkách. Teďko do domů jdu vyřešit online klienty, jdu zkontrolovat, jak se zlepšili a něčeho se napápneme, udělám asi nějaký reely, takže dneska budu spíš pracovat doma. Mám po tréninku bolení nohy, začínám chytat křeče, ale stále to za to a jsem rád, že to mám za sebou. Mám tady mrkvový hranolky a co mě druhý zachránilo, jsou aktin, konzervičky, takže kuřecí maso, hotový, takže v celku si myslím, že dietní jídlo a já to jdu sníst. Vyzkouším to za vás. Chutná to extrémně podobně batatovým hranolkám. Má to o polovinu méně kalorií. Kuřecí maso z konzervy od aktinu. To nesklame. A
teď konečně mi přišla SMSka, že si můžu vyzvednout zásilku. Jdem se na to podívat, jsem na ní fakt natěšený. Balíček máme, let's go ho rozbalit. Jo, ten balíček je takhle malej, ale přitom tak extrémně důležitý. Ano, je to Mac Mini, malinký počítač od Apple, který mě teď bude provázet stříháním právě vlogu, který vy na něm uvidíte. A je to upgrade mý techniky. V minulém vlogu i v tomhle vlogu jsem nakupoval extrémní věci a vůbec teď by to mohlo zkreslovat můj život, že každý týden si objednávám takhle drahé věci, jako je kamera, objektivy, světla, počítač, každopádně tak tomu vůbec není. Já osobně jsem za mě dost finančně gramotný člověk a poslední rok, co podnikám už jako fitness trenér, tak jsem si fakt peníze odkládal a šetřil a dokonce i investoval, a nejenom do sebe, ale do nějakých zdrojů, který mi nesli a ponesou nějaký zisk. Každopádně už jsem usoudil, stejně jako třeba na začátku tvoření, a že je zase potřeba ty peníze investovat do sebe, a rozhodl jsem se, že tu tvorbu chci posunout, že to je to, co mě baví, to, co mě naplňuje, a posunout je na další level. Tak jsem hold, nějaký peníze, co jsem měl naspořený, vzal a zainvestoval do toho, aby tyhle videa byly pro vás zábavnější, kvalitnější, a doufám, že to opravdu pomůže. Takže tohle je konec mých balíčků, konec upgradeování, teď už mám všechno, co mám, ještě teda zítra mi přijde disk, ale to už bude jenom tomuhle takovej doplněk, takže jo, jdem to rozbalit. Jedná se teda o Mac Mini 2024 M4, 24 GB RAM, 512 GB úložiště, k tomu si pořizuji externí disk. Já furt moc nechápu, jak by takhle malinká věcička, fakt malinká, měla nahradit tuhle gigantickou krávu tady. Ale prý by měla. To je drsný, teď tady do počítače přetahuju z mýho MacBooku data. To je insane. Dneska dotrénováno, disk, na kterém budu stříhat vlog. Těším se na to, až tam přetáhnu data. A teď jdu domů se najíst a ještě něco popracovat. Dneska půstuju, takže tamhle tak svině. SSDčko v počítači, už to pracuje, takže přetahuju záběry. No, mezi tím, než se to přitáhne, tak já si půjdu dělat meal prep na další 3 dny dopředu. Let's go. Meal prep hotov je za mnou, dělal jsem si dneska hranolky s trouby, protože jsem nestíhal, plus kuřecí maso, horko zdříží fritéze samozřejmě a sendviče. Teďko se půjdu tak dopříjemna najíst, protože jak už jsem říkal, půstuju, takže jsem nic nejen. Co to vůbec to přerušovaný hladovění je? Furt tady o něm mluvím, že páně spoustu z vás to třeba nezná. A je to metoda, kdy si zkrátíte okno, kdy právě jíte. Většinou lidi, což je docela problém, jedí klidně až 16 hodin denně, prostě uzobávají a to není úplně zdravý. Mají tam třeba 10 menších snacků, něco takového a to tělo na to nefunguje dobře. Je mnohem lepší jíst třeba 3 až 5 větších jídel za den a ne prostě snackovat. Takže to je první, co já jsem si udělal. Každopádně přerušovaný hladovění je dokonce to, že vy si to v okno zkrátíte. Většina lidí teda 16 hodin a já držím přerušovaný hladovění 16 k 8, to znamená, že 16 hodin právě nejím a mám pak 8-hodinový okno, kdy můžu jíst. Tohle mi pomůže k tomu, za prvý mám menší okno na jezení, tím pádem bych teoreticky mohl hubnout, každopádně můžete klidně za těch 8 hodin sníst víc, než byste měli sníst a budete na tom stále nabírat a ne hubnout, takže toho důvodu já to nedržím, ale ten hlavní důvod, proč je, za prvý jim méně jídel, jim je větší, a netrávím jezením tolik času a ten hlavní je, že já třeba ráno ani nemám takovej hlad a večer bych prostě hladovej neusnul, takže mě to v dietě pomáhá, že to ráno prostě nějak přežiju a večer se můžu mnohem víc najíst
a jdu spát s plným břichem a usnu krásně a v dietě mi to fakt extrémně pomáhá. Večer totiž bych sežral lednici a to v dietě úplně nejde, takže když se takhle nastavím, pořád si teda počítám kalorie, tak mi to prostě pomáhá k tomu, abych hubnul. A zároveň je to vcelku fajn metoda. Na půstu piju samozřejmě jenom vodu, maximálně kafe a funguje to hezky, klidně to můžete zkusit. Dělal jsem dokonce o tom videjko, že se můžete podívat. To je výborný. Fakt ty první jídla chutnají úplně nejlíp na tom půstu. První jídlo je hotový, jak se mě bálí pusa, protože tohle fakt docela rozdává a to je to ještě ta střední verze. Teď tady mám další sandwich, který jsem taky dělal v meal prepu. Jsou to z Wilgain toastáku, který je kváskové, extrémně kvalitní, lepší než pečivo z Lidlu. Nebo z kterýkoliv obchodu, já fakt teď nemůžu mluvit. A je v tom okurka, křen, tahle svíčí lomáčka, když jsem si zrovna nandal. Extrémně dobrý, trhaný, hotový maso od Actinu, to fakt teď jako miluju v přípravě, když abych nemusel prostě vařit pořád, tak už to je hotový, jak jsem to do toho nasázel. A tohle jde fucking k večeři skoro pořád. Tadyhle je extrémně masa, je tam fakt tohle jako poslední dobu extrémně miluju. Tohle je fakt nejlepší sandwich, co jsem kdy měl. Teďko nejlepší, bych chtěl ještě udělat nějaký reel, tak si jdu dát zase můj neřest. Patrně je v tom fakt velká dávka kofeinu, takže třeba pro děti to není vůbec ideální a já si teď dávám čistě z důvodu, abych prostě přežil dietu a potom to budu chtít co nejrychleji ze svého režimu vyhodit, takže... Budu záběry. Jinak teda Mac Mini už mám připravený, už jsem tam nainstaloval a všechno, přetáhl jsem si věci z MacBooku, takže už je funkční. A já teda teď jdu ještě zase tvořit, dneska mě čekají ještě dva klienti, takže není čas, ztrácet čas. Máme tady středu, je ráno, ráno jdu teda za mnou a dneska mě čeká docela velký den, protože jdu střihat právě na novém počítači týdenní vlog, který jsem natáčel minulý týden. A měl by dneska být, já jsem ještě žádný výklok nikdy nenatočil, nikdy nesestříhal, takže to bude vlastně můj první nejlepší sestříhaný a natočený výklok. Fástuju, nejím bez snídaně, jenom kafe černý, to vám půst nepředuší. Teď bych se chtěl fakt soustředit na to video a fakt udělat nejlepší video, co jsem kdy udělal. A jdeme do druhé fáze stříhání. Fuh. Mám za sebou 5 hodin od doby, co jsem vstal. Fakt docela náročného editování. Už mám teda basic cut, to znamená, že mám všechno sestříhané tak, jak by mělo. A hlavní časou linii a teď prostě to půjdu jenom dodělat, aby to bylo koukatelný, zábavný, dobarvit. Takže bych řekl, že jsem tak nějak v polovině a teď snad zábavnější část. Ještě k tomu počítači, tak jede fakt bomby. Na mém počítači předešlém, který jsem vám ukazoval, stolním, tak tam by to absolutně nerozjelo. 4K 60 fps, tam to mělo problém s klasickým 4Kčkem i občas Full HDčkem. Můj MacBook zvládal sice 4K, každopádně jenom jednu vrstvu a po 30 fpskách. A tahle mašina jede 4K 60 fps, můžu tam dát efekty, zpomalovat to vrstvy a ani se to ještě jednou neseklo, takže já jsem nadšený, co jsem si to koupil za setup a věřím, že ty videa budou super, budou vás bavit. Já mám oficiálně pravděpodobně dostřiháno, teď se to jenom zkontroluji, kouknu se na to a už na to začínám koukat a extrémně si mi líbí, jak to vypadá cinematicky. Upřímně, když jsem to stříhal, tak jsem z toho neměl takovej dobrý pocit, ale teď pomalu začíná ten pocit najíždět. Věděl jsem, že to nebude dokonalý, vloguju a stříhám to poprvý, takže i v tenhle vlog doufám, že bude lepší, ale vypadá to hodně, hodně dobře. Ale je tady teď brutální průser. Trenér mi poslal plán, kterýho se mám držet před soutěží ode dneška a vůbec to nevypadá pro mě dobře. Do neděle, to je tak nějak v pohodě, mám se držet plánu, cvičit stejně, takže to je vcelku fajn v neděli a dáváme víc sacharidů, takže to bude zajímavější, to jsem ještě nikdy nedělal, takže to nacukrovat trošku, aby jsme to prý otestovali. A potom začíná totální peklo pro mě, protože mám držet 2 gram bílkoviny na moji hmotnost, což bude nějakých 160-170 bílkovin, sacharidu minimálně do 50 gramů tuku, celku dost soli a dost vody. Takže to bude extrémně málo jídla a když jsem tohle viděl, tak se mi protočily
panenky. Fuh, jsem zvědavý, jak to přežiju. A jo, finišujem, dneska si musím dát ještě trénink posingu, mám sice rest day, každopádně vidím to tak, že si půjdu dát asi do fitka ještě kardio. Odtrénováno a teď jdem otestovat na půl hodiny nový kardio stroje tady v Sun City, takže let's go. Tak dneska jsem extrémně nechtěl vstávat, ranní rutina za mnou, ledová sprcha a teď mířím do fitka, mám tam úklid a klienta a pak si dáme trénink a budeme dneska pokračovat v produktivním dnu. Ale musím se nějak rozejbat, protože jsem nějak zatuhlý. Dneska fakt zatím náročný den, od rána, únava tam je, hlad tam je, takže kafička to trošku zachraňuje. Teď jsem právě koukal na posing ze včerejška, protože už mě docela dost stresuje to, že mám strašně málo času. Závody se blížej a já ten posing ještě neumím. Ale musím upřímně říct, že ty jsem na to koukal a vůbec to nevypadá špatně. Nechci říct, že je vyhráno, ještě mě čeká dlouhá cesta, zbývá mi fakt už jenom jako nějakých asi 10 dní, takže musím na tom makat. Dneska si taky zapózuju, už jsem taky koukal, kde jsem v těch pozách, hlavně ve volný sestavě, kde se to prostě teď učím, dělal nějaký chyby a zkusím je spravit. Takže tak, ale pro ně se budeme zasvědčit nějaký zahrad. Fakt by mě zajímalo, jak by to tahal někdo menší než já, tyhle tuhle krabici. Jdeme ještě dobili, budeme vařit ve fritéze. A konečně se jdem najít a spravit něco s mojí propadlou držkou. Vypadám, jako bych vyšel z koncentráku. Se mě fakt klienti boje, takže jdem se rychle najíst a snad budu příjemnější. Teď jsem extrémně rád, že mám hotový meal prep, protože mám extrémní hlad a já si jenom tady obídek ohřeju. Ale ještě předtím... Proteinek. Doplnit bílkoviny, kreatin, tahle příchuť, jahodový milkshake, 10 z 10. A k tomu se váže, že tenhle týden už jenom pár dní na Actinu by slevuje kód LOPY5 pro 5% slevu. A co je hlavní, je tam brutální Black Friday, kde fakt jsou slevy na proteiny, kreatiny a fakt reálný Black Friday. A k tomu ještě slevuje kód LOPY5, takže toho fakt běž využít a já si užiju svůj protein. Příjemný, fakt jsem rád, že jsem ten meal prep měl ready. Já teďkon půjdu stříhat nějaký reely, uvidíme se, až budu dělat meal prep.
Včera jsem teda stihl už jenom sestříhat reely, nakonec jsem ten meal prep a točení přípravy jídla v horké vzdušné fritéze nestihl. Každopádně dneska to už stihnout budu chtít, dneska jsem po dvou klientech a po svém tréninku, mi začíná mi být zima, necítím pumpu a byl to docela náročný trénink, přestože prostě ty váhy byly nižší a to tělo prostě funguje jinak. A já si teda teďko půjdu připravit oběd, který nemám v té horké vzdušné fritéze. Teď si udělám meal prep, tentokrát jenom na dnešek a na zítřek, protože jsem víc masa nekoupil a hlavně neděli a už děláme nějaký první test, kdy zvýšíme sacharidy, aby jsme zjistili, jak tělo na tom funguje, jak na tom budu reagovat a potom už začíná odvodňování, takže to je úplně jinačí režim. Mě ta masová směs se mi fakt povedla, takže se běžte podívat na Reels na recept. Ty brambory jsou trošku suší, takže k tomu nějaký dip. Všechno si fakt poctivě zapisuju. Dávám si tady teď ještě dva řecký jogurty, protože samozřejmě potom pustu mám teď hlad a bílkoviny zasycujou, abych hubnul, tak využiju tyhle metody a neměl hlad, takže jdu to tam poslat a bude mě teď čekat se stříhání dalších Reelsek, abyste vy měli na co koukat. Práci jsem dodělal a teďkon jdeme relaxovat hezky do sauničky. Takže na to jsem se fakt extrémně těšil. Sauna session done, let's go. Jsem doma, takhle sauničkou přecházím na víkend, kdy mám trošku volnějc a rekapituluju, co se mi za tenhle týden povedlo. A mně se povedlo vydat přesně první vlog, který vy už jste viděli a měl jsem z něj fakt velkou radost, protože jsem měl nízké očekávání a ohlasy byly na něj úplně super, takže pokud jste toho neviděli, jak se běžte podívat. Domácí zabíjačkový výverek. Nemám kalorie, on naštěstí taky kalorie moc nemá. Malinko soli jsem si tam dal a výborný, výborný. A zítra ráno probíhá zápas Mike Tyson versus Jake Paul, takže na to budu extrémně zvědavej a stanem si a kouknem na to live. Koupil jsem kvůli tomu Netflix a teď už hurá spát. Jak jsem řekl, tak dělám 4.30, stál jsem si, udělal jsem si snídaním, že dneska jsem měl extrémní hlad, takže dneska na pust prdím, moc bych se trápil. A jdeme se podívat, kdo vyhraje, jestli Mike Tyson nebo Jake Paul. Schválně napište dolů do komentáře, komu jste fandili vy, protože vy už teď určitě víte výsledek. Já si upřímně myslím, že vyhraje Jake Paul, přece jenom ten věkový rozdíl je fakt brutální, ale třeba se něco stane, třeba bude něco nečekaného, těším se na to. Tak jo, balíme, odcházíme. Jak se máme? Nejnáročnější trénink právě v
co Christo, jaký byl trénink? Výborný, ramena v jednom ohni, upadnou mi ruce, ale to je potřeba pro to, aby to rostlo. Yes. Taky mě to extrémně bavilo, takže dobrý trénink. Díky. A jdeme jako rychle do Bauhausu Maxu, protože jsem potřebuji hadičku na pračku. Potřebuji hadičku. Vždycky, když jsem takhle v nějakém Bauhausu nebo tak, tak koupím vždycky všechno špatný, tak to jsem to vzal sebou. Tuhle si zase zbalím, podle který jsem to vybíral. Otužko za náma, bylo to fajn. Super, ne? Skvělý. Yes, otužujte se, fakt cítíte se skvěle, podpoříte tím imunitu. Je to perfektní. Začneš pravidelně? Jasně. Na přehradě v Brně, prígl. OK. Ne, fakt? Jo? Tak jo? Tak já chci vidět video. Dneska neděle čeká mě právě kontrola videa, budu mu dělat náhleďák. Tak jsem zvědavý, jak ho se stříhá do nos, takže teď si ho užívám tady u snídaně. Tadyhle tvořím náhleďák na nový video z Temu a ve Photoshopu funguje, že jo, skvělé AIčko, kde prostě napíšete nějakou věc, co vám mám vygenerovat, což používám teď na ty náhleďáky, myslím, že se zlepšily. No a potřebuju, že jo, jelikož jsem dělal balíček z Temu video, tak jsem napsal krabici, chci, aby se mi tam objevila prostě krabice bedna, který třeba pak tam něco dohodím. A Photoshop, když jsem mu napsal krabice z profilu, tak mi hodil tohle. Prostě krabice. Krabice. Co se ti vybaví, když řeknu krabice? Tohle? Nic jiného, jen tohle z toho. To je, přesně? Jo, prostě. No. Žena od kraba, krabice. Už jsem zpátky z badmintonu, bylo to fajn, hezky jsme si zapinkali a je to takový cheat code pro ně v dietě. Abych nemusel trávit hodiny na kardiu ve fitku, kde mě to prostě nebaví. Sice si můžeš pustit video, fajn, ale když takhle třeba hraju badminton nebo jenhle volejbal, tak mi to extrémně rychle uteče, baví mě to, spalím víc kalorií a je to větší sranda, takže to je pro mě jako cheat code. Já si teď krásně dám brokolicovou polívku, která má ale kalorií, zase mě docela zachraňuje. Půjdu dodělat ten náhleďák na to videjko, co mám být zase dneska v neděli. To bude z tohohle vlogu všechno, neděli si nechám sám pro sebe, odpočnu si a my si uvidíme další týden. Blíží se závody, přesně za týden už budu na cestě na své první závody a to si nesmíte nechat ujít. Takže mi dávejte odběr, běžíme na 100 000, lajkujte, komentujte, sdílejte, vidíme se v dalším videu.